spustila nahrávání, výborně už máme, takže ještě jednou dobré odpoledne, vítám mezi námi preventistu Policie České republiky Ondřeje Pence a jeho přednášku o dobrodružstvích kriminalistiky. Tak, dobrý den, jenom se tam slyšíte všichni v pořádku, hlas je bez problému. Tak, super, to jsem rád, děkuju. Já jsem si před chviličkou zjistil, že jsem si zapomněl zapnout tu kouzelnou krabičku na mikrofon a už jsem se děsil, že mě neuslyšíte. Nakonec jsem si vzpomněl. Tak, jako pokaždé, když se vidíme, a já si myslím, že dnes se vidíme už po páté, respektive vy se potkáváte po páté s Policií České republiky, se mnou po třetí, já vám za to děkuji. Jak je zvykem, tak jsem vám slíbil, že si zase vezmu nějakou jinou uniformu, takže poprvé jsem měl uniformu slavnostní, sáčko, při našem druhém setkání jsem měl uniformu pořádkového policisty, to znamená, měl jsem světlemodré tričko s krátkým rukávem a dneska jsem si pro vás vzal uniformu zase trošku jinou, takže mám tričko s dlouhým rukávem, tmavě modré, každopádně i tento druh uniformy policisté nosí. A zase, jak jsme říkali, ta uniforma má nějaké náležitosti, takže je tam ten velký státní znak České republiky s nápisem policie. Dále mám, tak tadyhle se bude šešahat, mám tam nápis policie a číslo a tady mám svou hodnost. Tak, dneska si máme povídat o kriminalistice. Možná, že se někteří z vás dívají, v současné době běží krásný seriál Starý panoptikum města Pražského, předtím byli Hříšní lidé města Pražského. A pokud se na tomto seriál díváte, tak tam jsou krásně znázorněny metody policejní, které v dnešní době už by nešlo použít, byly v té době trošku svérázné, nicméně byly samozřejmě umožněny zákony. Dneska ty přístupy těch policistů a kriminalistů jsou jiné, než byly tenkrát. Ale základy té kriminalistiky, té vědy, která se zabývá vlastně vyšetřováním trestných činů, tak jsou pořád a úplně stejné. Já jsem shodou okolností včera byl v policejním muzeu, protože pro vás připravujeme tu virtuální procházku policejním muzeem, tak myslím si, že to je na dobré cestě. Tímto samozřejmě vás jen trošku nalákám, protože vám na konci pustím takovou pozvánku do toho policejního muzea. My jsme včera natáčeli s mým bývalým kolegou Honzou Holubem, což byl dlouholetý policista, tiskový mluvčí, preventista. Hrozně moc ho vážím, protože spoustu věcí, které já umím a dělám teď, tak jsem se naučil od něj. Protože když já jsem začínal na prevenci, tak on byl mým velkým vzorem a já jsem chodil na jeho přednášky a poslouchal jsem, jak krásně přednáší a mnoho jeho replik jsem si vzal a používám je i já doteď. A on vás tedy v tom, ne dalším, ale za 14 dnů vás vlastně virtuálně provede policejním muzeem, kde bude také mluvit o kriminalistice, ale o její historii. Honza, kolega, tu historii opravdu miluje. Až ho uvidíte v tom videu, tak poznáte proč, máte se na co těšit. Ten natočený materiál má skoro půl hodiny a můj plán je takový, že bychom se tady potkali všichni, včetně mě, tady odsud z policejního prezidia a kolega Honza Holub bude pravděpodobně přednášet z domova a vždycky vám pustíme nějaké to video z muzea, pak budete mít možnost se případně pana Holuba zeptat. On něco doplní třeba a zase si pustíme tu ukázku z toho policejního muzea. Takhle projdeme pár sekcí v tom muzeu a doufám, že vás tím nalákáme i na případnou návštěvu policejního muzea, protože je opravdu velmi krásné. A bohužel už druhým rokem se nepodaří zapojit se do muzejní noci, protože ani letos muzejní noc nebude. Muzeum policie České republiky má krásný doprovodný program vždycky na muzejní noc a vlastně během těch několika málo hodin, kdy ta muzejní noc je, já myslím, že začíná od 7 hodin a končí o půlnoci, tak během těch pár hodin se běžně v minulých letech v policejním muzeu vystřídalo kolem nebo něco mezi 5 až 9 tisíci návštěvníky, takže je o to opravdu velký zájem, je to krásné muzeum a proto jsem rád, že se všechno daří k tomu, aby jsme vám ho mohli virtuálně ukázat. No, to vám ukážu teda až na konci, tu pozvánku, co jsme natočili s Honzíkem a teď se teda budeme se věnovat té kriminalistice.
Není to úplně jednoduché téma na přednášení online, protože na té kriminalistice je krásné to, když se přednáší osobně, takže si to můžete všechno skoro osahat, můžete se na to podívat opravdu zblízka. Dneska to nebude úplně jednoduché, já se pokusím vám to ukázat, mám tam nějaké fotografie, mám tam nějaká videa, dvě, abyste si mohli alespoň představit, jaká je práce kriminalistů, kriminalistického technika, protože to je ta zásadní osoba, na které záleží, zda ten trestný čin a ten pachatel bude dopaden a trestný čin vypátrán, protože čím lépe a kvalitněji se udělá ohledání místa činu, tak tím je potom větší šance na dopadení toho pachatele. A teď si nepředstavujte jenom ty hrůzostrašné místa činu, na která se zvyklí možná z televize, to znamená, to jsou ty různé vraždy, loupežné přepadení a podobně, ale takové ohledání místa činu se dělá u všech běžných trestných činů, o kterých se policie dozví a které musí vyšetřovat, počínaje vloupání do vozidla, přes vloupání do bytů, poškození cizí věci, posprejování zdi. To jsou všechno momenty, kdy při přijetí oznámení policisté musí provést ohledání místa činu. My říkáme slangové ohledačku, zkrátka musíme udělat všechno pro to, abychom to místo řádně zadokumentovali. Já se ještě vrátím k tomu místu činu, protože to samotné místo činu je poměrně důležité a určitě si uvědomujete, že aby jsme mohli něco najít, tak nám to nikdo nesmí zničit. To znamená, že my hledáme stopy, respektive policejní technik nebo kriminalistický technik, chcete-li, hledá stopy. Stopa to je jakákoliv změna, která nastane na tom místě činu a je v nějaké souvislosti s tím činem, který vyšetřujeme. Ta souvislost je nějaká místní, časová, věcná. Ta definice je dlouhá a složitá. Já si myslím, že vám ji nemusím úplně odříkávat. Každopádně ty stopy na tom místě zůstávají po pachateli. My je musíme najít, musíme je nějakým způsobem zvýraznit a nějakým způsobem uchovat. Ano, to znamená, že my ty stopy fotografujeme, odebíráme je, nějakým způsobem je zajišťujeme tak, aby šly ty stopy vyhodnotit. A to je jedna z vlastností, která musí být. Ta stopa musí být vyhodnotitelná. Ano, protože nebylo by nám k ničemu, kdybychom zajistili nějakou stopu, se kterou bychom si neuměli poradit. To sice stopa je hezká, ale k nám je úplně k ničemu. Takže určitě znáte záběry z televizí. Já se vám pokusím je teďka ukázat, jak to vypadá. Já to nastavím. Když se dostanete na nějaké místo činu, tak tam většinou uvidíte nějakou pásku policie. Na té pásce policie takhle. Buď tam bude stát policista a vy, když půjdete kolem nebo budete chtít někde projít, tak ten policista vás zastaví a řekne, nezlobte se, právě zde probíhají nějaké úkony policejní, nějaký policejní zásah, takže vás poprosím, abyste zvolila jinou cestu nebo zvolil. Nebo tam policista nebude a bude tam tahleta páska. Určitě jste ji viděli, není to nic nového, je na ní napsáno vstup zakázán a je na ní napsáno, kdo ten vstup zakazuje, to znamená policie České republiky. A když, moment, já takhle zase vrátím zpátky. A tu pásku já mám tady pro vás připravenou. Není to, jestli si pamatujete, dříve se tomu říkalo mlíko, protože když nebyly pásky, na kterých byly třeba jenom, nebo dneska už tam jsou, pokud jsou jimi ohrazeny výkopy, tak jsou taky na nich třeba jenom bílý a červený pruh. Dříve jsme policejní pásky neměli, takže se používaly třeba jenom červeno-bílé a úplně, když ještě pásky byly nějakým snem i pro dělníky na ohrazování výkopu, tak si možná vzpomínáte, že se používaly ty pruhy, do kterých se dřív plnilo mléko, byly to ty pytlíky, a ty pruhy se používaly na zapáskování nějakého prostoru, proto se tomu říká také mlíko. Někdy občas ten výraz můžete zaslechnout. Takže dneska už se obaly od mléka nemusí používat, máme krásnou pásku. A protože my jsme si říkali, že byste mi neměli úplně všechno věřit a měli byste si informace ověřovat, tak já vám teď ukážu, jak byste si tu informaci o tom, co teďka já tvrdím, mohli krásně ověřit. Takže já si tady jenom nazdílím
Sdílím. Šup. Momentíček. Tak, jak ověřit? Úplně jednoduše. Takže, abychom mohli dávat nějaké příkazy, tak k tomu musíme mít nějaké oprávnění. A všechny oprávnění policii dává náš zákon, a je to zákon o policii. O tom jsme hovořili úplně v tom prvním vstupu, v té první přednášce. Takže když chci zjistit, co nám hovoří, nebo co nám říká zákon o policii o nějakých oprávněních policie, tak si to tam prostě do vyhledávače, já používám Google, tak si to tam napíšu zákon o policii, šup, dám vyhledat. Úplně nahoře jako první nám vyběhne zákon o policii, je to ta naše známá 273. My si na ní takhle klikneme, je tam strašně moc paragrafů. Já vím, že ten paragraf je 43., takže já si tím takhle sjedu dolů. Řinku, kde jsme? 34, ještě kousíček dál. Tak, tady už jsou nějaká oprávnění. 41. paragraf je oprávnění ke vstupu, 42. máme oprávnění k zastavování a prohlídku dopravního prostředku. A tady máme paragraf 43, on je takový schovaný, nemá žádný název, ale co je důležitý, že nám umožňuje, abychom, když plníme nějaké konkrétní úkoly, tak policista je oprávněn přikázat každému, aby. A máme tady vyjmenované body, co ten příkaz může obsahovat. A je to, po nezbytnou dobu nevstupoval na policistou určené místo, nebo se po nezbytnou dobu nezdržoval na určeném místě, anebo po nezbytnou dobu setrval na určeném místě. Možná vám to přijde, že to je to samé, ale není. Protože pokud ten policista někomu zakazuje, aby nevstupoval na určené místo, tak to může být přesně ten okamžik, kdy vyjdete třeba domů, chcete projít do svého domu, chcete využít nějaký průchod mezi třeba panelovým domem a druhým panelovým domem a najednou tam stojí policista a řekne vám, nezlobte se, zde právě probíhají nějaké úkony policie, prosím, obejděte to. Ano, to znamená, že on vám zakáže, abyste prošli tím běžným průchodem, kterým vždycky procházíte, něco se v tom průchodu nebo podchodu třeba se stalo a vy do něj prostě nesmíte. Ano, takže vás pošle, abyste to obešli. Pak vám může říct, abyste se po nezbytnou dobu nezdržoval na určeném místě. To znamená, že budete třeba z vnoučky na hřišti a přijde policista a řekne vám, prosím, právě zde bude probíhat zákrok policie nebo za chvilku zde bude probíhat nějaké opatření. Může se třeba stát, že policie tam tudy povede nějaký dav lidí, například zvolí takovou alternativní trasu, kdy povede nějaké fotbalové fanoušky a povede je zrovna tudy, protože na nějakém místě, na kterém původně ta policie chtěla ty fanoušky vést, tak je třeba protistrana a my chceme zabránit střetu, proto jsme zvolili nějakou alternativní trasu. A aby vám nehrozilo žádné nebezpečí s dětma, tak vás požádáme, abyste to hřiště opustili. To znamená, abyste se nezdržovali na určitém místě. No a poslední věc je, kdy jste třeba v nějakém místě, ze kterého je třeba jenom jeden východ, a přijde policista a poprosí vás, venku před východem probíhá zákrok policistů, prosím, zůstaňte zde, aby se vám nic nestalo. Ano, to jsou ty momenty. A protože někdy se musí uzavřít velký prostor, někdy to místo činu je opravdu veliké, nebo probíhají nějaké policejní úkony na velkém prostoru a my ho potřebujeme uzavřít a nemůžeme mít na každém metru policistů, který někomu bude říkat, nebo na každých 10 metrech, který někomu bude říkat, se nesmíte, tak se tomu dá právě využít ta policejní páska. A tomu nám pomáhá tady ten druhý odstavec a ten nám říká, k vyznačení nebo ohraničení určeného místa může být použito technických prostředků. A pak tady píšeme, že je-li jako technický prostředek využen pás na označení policie ČR, jde o příkaz podle odstavce 1. Takže to je úplně to samé, jako kdyby tam stál policista a řekl vám, nechoďte sem, je to nebezpečné, to samé vám říká ta páska. Ano, takže zase není to žádný výmysl, umožňuje nám to zákon o policii a zkrátka my tu pásku velmi často využíváme. Bohužel se nám taky velmi často stává, že lidé k té pásce přijdou, tak nějak jako se rozhlédnou, pak ji takhle nadzvednou, podejdou jí a řeknou si, no já to jenom tak jako projdu, proběhnu. Je to špatně samozřejmě. Pokud se stane, že vám tu pásku zvedne policista a řekne, prosím, můžete jít, tak je to v pořádku, ten policista ví, co dělá. Ale pokud tam nikdo není a ta páska tam je, tak byste za ní neměli vstupovat. Za prvé, může vám hrozit nějaké nebezpečí, protože jaké prostory se nejčastěji ohraničují? Které jsou nebezpečné? To znamená,
třeba policejní pyrotechnik, když je přivolán k nějakému nástražnému výbušnému systému, je přivolán k nálezu třeba nějaké válečné munice, nedej bože třeba letecké pumy. Tady v Praze třeba Praha 9 byla za války bombardována, a protože ta místa, která byla bombardována a kde bylo plno výrobních závodů, tak dneska už neexistují a staví se tam nové domy, běžně se tam kopou hluboké základy a běžně se stane, že je při tom výkopu nalezena třeba právě letecká puma, tak se vymezuje takzvaný perimetr, to znamená ta nějaká bezpečná vzdálenost, do které by, nebo do toho perimetru by neměli vstupovat žádní lidé, protože než ten pyrotechnik tu pumu zlikviduje, tak tam není bezpečno a ta oblast může být opravdu velikánská. Ano, a proto se tam natáhne třeba ta páska, takže mohlo by se vám tam něco stát, jedna věc. Druhá věc je, že tam mohou být stopy po nějakém pachateli. Ano, nějaký pachatel způsobil nebo se dopustil nějakého závažného trestného činu a policisté vytipovali třeba jeho únikovou trasu a tu únikovou trasu musí prohlédnout technik, jestli tam není nějaká stopa. Ano, a my nechceme, aby nám tam pobíhali lidé, kteří tam nepatří, ano, kteří by nám ty stopy mohli zničit, překrýt a bychom potom místo stop po pachateli nalezli stopy po neposlušném človíčkovi, který nám podlezl pásku, a to my nechceme, ano. Takže proto, když tam ta páska je, tak je prostě zkrátka potřeba jí poslechnout. Tak, já vám teďka pustím krátké video, kde vám policie bude demonstrovat, jak vlastně funguje, nebo jaké má úkoly služba kriminální policie a vyšetřování. A tak, já se podívám, tady ne, tak se omlouvám, já si to ještě musím připravit vteřinku. To můžu zavřít. Takže už to mám otevřeného spoustu. Tak, šup, výborně. Tady a už jedu. Tak a samozřejmě se musím vrátit zpátky. Tak, šup. No, teď jsem se trošku ztratil. Vteřinku, já se najdu. To bude jednoduchý. Jen co najdu to správné tlačítko. Tady taky ne. Víte, že i policista se může ztratit. Tak. Tak jenom nezapomeňte na to, že máte dát sdílet i se zvukem, jo? To mám, ale já jsem se teďka minimalizoval a nedaří se mi maximalizovat mé okno. Už to mám, už jsem se našel, omlouvám se. Tak, šups, sdílet se zvukem máme, tadyhle jsme, šup, a už tam budu, omlouvám se vám. Ale ono, jak v tom není člověk každý den, tak to není vždycky úplně jednoduché. Tak, myslím si, že teď byste měli vidět YouTube. Mám video. Slyšíte zvuk? Teď možná ne. Tak chvíli. Tak, tady to zastavím. To je přesně ten moment, kdy je páskou policie České republiky vstup zakázán, ohraničeno místo činu a na to místo činu může vstupovat jenom policista, který je k tomu určen. Taky není možné, aby se tam přišel podívat jakýkoliv policista, který přijede na místo činu, tak aby se tam šel projít a podívat se, co se tam vlastně stalo, to nelze. Ano, dokud to místo není ohledané, tak tam musí vstupovat úplně co nejmenší počet lidí, nejlépe jenom právě kriminalistický technik. Ten si jako jediný může dovolit zvednout tu pásku. Thank you.
Takže mohli jste vidět jenom takové úryvky toho, co se může dít na místě činu, jaké jsou úkoly policie. A ty úkoly jsou jednoduché. Zkrátka policista, když se dozví o nějakém spáchání nějakého protiprávního jednání, tak jeho prioritou je chránit zdraví a život osob. To znamená, že pokud je potřeba, je třeba pachatel ještě na místě, musí na to místo dorazit a nějakými prostředky, které máme, toho pachatele nějakým způsobem zastavit, eliminovat, tak aby už dále nikomu nemohl ublížit. Pokud tam pachatel není, ale my víme, že těsně předtím utekl, tak musíme udělat všechno pro to, abychom ho nalezli. My tomu říkáme, že pátráme po takzvané horké stopě. Je to horká stopa, protože z pohledu policie ta stopa ještě nevychladla. Ten pachatel je skutečně těsně po činu, utíká nám. A možná asi víte, budete vědět, kdo nám s tím pátráním po té horké stopě po tom pachateli nejlépe pomůže. Budete někdo vědět? Pejsci. Výborně, děkuji. Vím, že pan Karel asi také říkal, nicméně si nezapnul mikrofon. Je to tak, ano, pátraní po horké stopě nám velmi pomáhají pejsci. Jsou to pejsci, kteří umí stopovat právě toho pachatele. To znamená, že když my na tom místě činu nalezneme nějakou věc, kterou tam ten pachatel ztratil, zanechal, nebo třeba kterou použil, zkrátka se jí dotýkal, tak na té věci je pach toho lumpa a my samozřejmě chceme využít toho, co ten pejsek umí nejlépe, a to znamená, to je jeho čuch, který má mnohem silnější, než jsme my. A ti pejsci jsou cvičeni na to, aby na základě toho pachu, který mu dá ten psovod načichat, vyhledali stopu a šli takzvaně po ní. Ano, to znamená, že to pátrání po horké stopě, v tom nám právě pomáhají nejlépe pejsci. Další způsob, kdy známe třeba trasu úniku, máme nějaké svědecké výpovědi, třeba už v tom oznámení na linku 158, kdy nám někdo zavolá a řekne dobrý den, já jsem nemohl spát, byl jsem se dívat z okna, byl jsem kouřit na balkoně a viděl jsem, že někdo rozbil okénko u auta a utíká tamhle do ulice nebo něco provedl u sousedů, někdo vylezl z okna, já vím, že sousedé nejsou doma, že odjeli na dovolenou, a on si mě všiml, tak utíkal přes pole k lesu. Tak dalším způsobem, který můžeme využít, kromě samozřejmě velkého počtu hlídek, tak je třeba policejní vrtulník, který právě třeba v noci používá takzvanou termovizi. To znamená, že využívají kameru, která nesnímá klasický obraz, jako jste zvyklí, ale ukazuje nám teplotní rozdíly. Ano, a ten človíček v tom poli třeba nebo v tom lese nám úplně svítí, protože má úplně jinou teplotu než ten okolní terén a podobně. Takže to je další způsob, jak třeba můžeme pátrat po té horké stopě. No a pak je třetí způsob, kdy se dostaneme na místo činu, kdy už pachatel dávno pryč. Typicky jsou to takové ty běžné trestné činy, kdy někdo přijde z práce domů a bohužel najde poškozené vstupní dveře do bytu, do domu a bohužel se stal obětí trestného činu krádeže vloupáním. Tady k tomu jenom zase malinkatá preventivní vsuvka. Pokud by se vám, nedej bože, stalo, že se s tímto setkáte, tak samozřejmě člověka první, co napadne, je, že vběhnu dovnitř a podívám se, co mi ten lump ukradl. Tak si musíte uvědomit, že jste se mohli dostat do okamžiku, kdy pachatel ještě neodešel a je uvnitř. Ten pachatel v tom okamžiku se může stát nebezpečným, může vám ublížit. To znamená, že policie vždycky doporučuje, pokud naleznete takovýmto způsobem poškozené vstupní dveře do domu, do bytu, tak do něho nevstupovat. Pokud máte sousedy, zazvonit třeba na sousedy, vzít telefon, vytočit tísnou linku 158 a tu věc oznámit. S tím, že když tomu operátorovi řeknete, že jste do bytu nevstupovali, že se bojíte, zda tam ten pachatel není, tak samozřejmě ten operátor tam okamžitě pošle nejbližší hlídku, která to zkontroluje. Když tomu operátorovi řeknete, že už jste byt celý prošli, že pachatel tam není a že vám to teda pěkně zřídil, tak vám tam samozřejmě hlídku pošle také, ale už to pro něj nebude urgentní, ale místo toho, aby vám tam poslal hlídku, kterou bude mít nejblíž, tak tu zprávu předá na místně příslušné oddělení, tam se kolegové seberou, dojedou na místo a může tam být určitá časová prodleva. Ano,
Takže už jenom z toho důvodu nedoporučujeme do těch prostor vstupovat. Nikdy nevíte, zda tam ten pachatel náhodou ještě není. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že tím zbytečně můžete právě zase narušit nějaké ty stopy, které tam ten pachatel zanechal. No a když se bavíme o stopách, tak možná vás napadnou ty asi nejúplně známější stopy, které pachatel může zanechat, a to jsou otisky. Schválně říkám jenom otisky, protože když bych řekl otisky prstů, tak to není úplně přesné. Protože zrovna ta věda, která se věnuje zkoumání otisků, tak se nemenuje zkoumání otisku prstů, ale je to takzvaná daktyloskopie, a ta zkoumá takzvané papilární linie. Možná jste o tom už slyšeli, to jsou ty čárečky, které máte na prstech, když se všichni podíváte na ruku, to jsou ty právě ty jedinečné čárečky, které tam máte, ale my je nemáme na prstech jenom, máme je i na dlaních, proto když řekneme otisky prstů, tak se tím vlastně ochuzujeme o tuto poměrně velkou část, kde je také otisk. A nemáme je jenom na rukou, ale máme je i na nohou. Ano, takže když si sundáte botu a ponožku, tak ty samé papilární linie si najdete na prstech u nohou a dokonce i na chodidlech. Ano, to znamená, že ta věda je nauka o papilárních liních, které se nachází na prstech, dlaních, rukou a na prstech a chodidlech nohou. Ano, a může se stát, že na místě najdeme i otisk chodidla v celé své kráse, protože občas se stane, že a to může být právě v těch nejhorších případů, kdy někdo šlápne třeba bosou nohou do skvrny od krve a udělá vlastně, orazí si své chodidlo třeba na linoleum, na tvrdší povrch, a zde my můžeme takovou stopu krásně najít, zajistit, vyhodnotit. Ano, to je asi... Když se bavíme o stopách, tak tohle je nejčastěji, na co si lidé vzpomenou, tak jsou to právě otisky prstů. Ano, ale jak říkám, nejsou to jenom ty otisky. Abychom je mohli najít, tak musíme být přece jenom trošku zkušení a musíme být opatrní, protože taková typická vlastnost lidí je, že když přijdou do toho vykradeného bytu, tak ten pachatel samozřejmě se nezaobírá tím, aby po sobě uklízel, ponechá otevřené zásuvky, otevřené skřínky, a lidé mají takovou tu tendenci podvědomě, že tam hned začnou uklízet. To znamená, že začnou zavírat ty skřínky, ty šuplíky. Zaprvé tím znesnadní práci toho kriminalistického technika, protože ten, když přijede, tak se vás bude ptát, pojďte se mnou a pojďte mi ukázat. Tak tady ta zásuvka byla otevřená, nebo tato skřínka byla otevřená, protože ne, já ji vždycky zavírám. A ten technik ví, že na ní musel pachatel sahat, a ví, že tam stoprocentně musí hledat jeho otisky. Nebo budete mít otevřené okno, balkonové dveře, a on se vás zeptá, ty dveře jste otvírali vy, nechali jste si je otevřené, než jste šli do práce. Řeknete, ano, ty jsem nechala takhle otevřené, nechávám to každý den. Takže ten technik ví, že tam se prozatím nemusí zdržovat a půjde hledat jinam. Ano. Najdete ležet nějaký papír, nějakou smlouvu, řeknete si, proč ho zajímaly smlouvy, smlouvu vrátíte do zásuvky, zásuvku zavřete, pak si vzpomenete, tak tomu technikovi řeknete, jasně, já jsem, tady byla vytažená smlouva, to musel už vytáhnout on, a já jsem ji schovala, ale jak už jste na ní sahl, tak jste mohl překrýt, smazat ty otisky, které tam ten pachatel zanechal. Co ten otisk vlastně je, protože když se podíváte na ruce, tak tam vlastně nemám nic, ale otisky není to nic jiného, než vlastně ta naše ruka funguje jako razítko, akorát, že nemáme žádnou ingoustovou barvu, ale to, co zůstává na těch předmětech, není nic jiného než pot. Každý se přirozeně potí, a i když si myslíte, že ne, tak když si takhle trošku promnete ruce, tak pokud jste byli třeba předtím na zahrádce, tak tam uvidíte takové ty válečky té špíny, na které se ten pot se krásně nabil na tu špínu, a každé ruce jsou spocené. A pachatel, který jde něco provést, tak se přirozeně potí ještě víc, protože je nervózní, povede se mi to, bude tam hodně peněz, nechyte mě policie, neuvidí mě někdo. A když se ten člověk, když je nervózní, tak se potí samozřejmě ještě víc. Pachatelé si samozřejmě můžou pomoci. Vezmou si rukavice, asi možná znáte klasické rukavice chirurgické, používáte je možná na zahrádce, když natíráte něco, tak si vezmete taky, abyste si neušpinili ruce. Pachatel může udělat to samé. Vezme si rukavice chirurgické, může si vzít normální rukavice kožené, pletené,
a tím samozřejmě nám znesnadnit práci, ale divili byste se, kolik lidí v dnešní době a pachatelů to prostě nedělá. Říkají si, na mě nepřijdou, já si můžu dovolit tady sahat bez jakékoliv ochrany a nám to samozřejmě jenom pomáhá. Ty způsoby, jak najít ten otisk, nejsou úplně jednoduché, ale každý ten technik je velmi zkušený a čím víc těch míst ohledá, tak tím potom jednodušeji ty otisky nalézá. A samozřejmě mu v tom pomůže, pokud na to místo činu nikdo nevstoupil a nemanipuloval s věcmi. Ano, to znamená, že já tu mám kufr kriminalistického technika, v tom kufru je takový základ všeho, co ten technik potřebuje k tomu, aby na tom místě mohl pracovat. Jedním z takových základních věcí je třeba taková obyčejná svítilna. Ano. Protože když ten technik si tu svítilnu vezme a rozsvítí si ji a vezme si třeba lahev, o kterému vy řeknete, že jste na ní nesahali, že na ní musel sahat ten pachatel, protože byla v poličce, je to třeba lahev od alkoholu, tak ten technik si ji vezme, samozřejmě předtím i ten technik si nasadí rukavice, tak aby on na místě zanechal co nejméně stop po sobě. Viděli jste to v tom videu, tam v tom videu si dokonce ten technik na sebe oblékl i takový ochranný oděv, aby tam zanechal opravdu co nejméně stop. A on, když si posvítí na tu lahev, tak znáte to i vy, když se snažíte vyleštit si skleničku, nejkrásněji to je vidět na skle třeba, které používáte na víno. Vinné skleničky, vy se je krásně vyleštíte tím papírovým ručníkem a najednou se podíváte a vidíte, sakry, teď jsem to leštil a vidíte tam ten krásný otisk prstu, tu šmouhu. Ona to není šmouha, ona to je krásná kresba těch papilárních linií. A když se na to posvítíte, tak se vám to odrazí ještě víc. Já vám to neukážu, je mi to strašně líto. Kdybychom právě byli u sebe, tak byste to mohli hrozně hezky vidět. Ale takovýmto způsobem základním ten technik najde otisky, aniž by používal žádný prostředek k tomu. Protože je zkušený a ví, kde hledat a ví, jak ten otisk vypadá. No ale to není všechno, ten otisk se musí zvýraznit a musí se zajistit. A k tomu zvýraznění technici, už jste to také viděli, určitě používají různé prášky, podle toho, na který materiál ten prášek nanáší, nebo se používají i jiné metody, různé výpary, které nám dokážou ty otisky zvýraznit. A samozřejmě nejlepší je, když ty otisky můžeme zajišťovat v laboratorním prostředí. To není vždy možné, ale zrovna v případě, že máme takovouhle lahev a máme jistotu, že na ní pachatel sahal a třeba jsme je tam nalezli, vidíme pouhým okem, tak než aby je ten technik na místě zajišťoval, tak radši zajistí celou tu lahev a potom ty otisky sejme ten expert přímo třeba v kriminalistickém ústavu. Je to nejlepší, ano, protože to bude v laboratorních podmínkách. Ne vždycky to lze, nerozebereme celou skříň, aby jsme dveře od skříně odvezli do ústavu, takže proto ten technik provádí zajišťování, respektive zvýrazňování a pak nějaké uchování, zajištění. Takže tomu používá to nejzákladnější, co určitě znáte, a to jsou právě ty štětce. Ty štětečky jsou různé. Já vám tady ukážu. Jeden takovýhle krásný musí být hodně jemné. Tady ten nepoužitý je úplně nový. Je velmi jemný. Jemný je proto, že kdybychom používali hrubý štětec k nanášení toho prášku, tak tu stopu prostě setřeme. Rozetřeme ji a to my nechceme. My potřebujeme dostat prášek ze štětce na tu stopu. Ano, těch štětců je velké množství, různé velikosti, různé tvary. A když se podíváte tady, tak já vám ukážu dva štětce. Jeden tenhle běžný, ten už jste viděli, a tady je další štětec. Na tom štětci něco chybí. Tušíte co? Kdo mi to řekne? Takhle ten štětec vypadá. Čím je zvláštní? Co na něm chybí? No chybí na něm přesně ty štětinky. Není to štětec, je to jenom vlastně násada. Protože tady ten štětec využívá jedné krásné fyzikální vlastnosti a stejně jako máme mnoho štětců na zajišťování, tak máme taky mnoho druhů prášku. Ano, je mnoho, tady jsou třeba jenom čtyři a plus tekutina. Jsou různé druhy prášku, různé barvy s různými vlastnostmi. A jeden z těch prášků má takovou krásnou fyzikální vlastnost, je magnetický, a ten štěteček si vlastně, nebo ta násada,
si ty štětinky vytvoří přímo z toho prášku. Tak teď mě prosím držte palce, protože jestli ten prášek tady rozsypu, tak ho budu uklízet až do rána. Ale čekejte, já se posunu, abyste to viděli takhle. Šups, tak když se podíváte, já to vytáhnu, tak vidíte, že už ten štěteček si nabral takhle krásně ten prášek, ty štětinky, si vytvořil z toho magnetického prášku a já, když se ho budu chtít zbavit toho prášku, tak takhle zvednu tyčinku, magnet se oddálí a prášek spadne zpátky. Má tu výhodu, že to i šetří ten prášek, protože když ho použijete třeba právě na papír, tak přebytečný prášek tím magnetem krásně seberete, zase si ho uložíte do té nádobky. Takovým nejužívanějším práškem je takzvaný argentorát, je takový stříbrný prášek, možná jste to někdo viděli, nebo nedej bože zažili. Ten prášek má nevýhodu v tom, že je vyroben z namletého hliníku, proto je stříbrný, není to ze stříbra. Bychom za chviličku přišli na buben, kdybychom měli všechno zvýrazněvat stříbrným práškem. Má nevýhodu tu, že hodně špiní a hodně se rozmazává. Tady ten prášek má výhodu v tom, že se dá krásně sebrat. Já se teďka pokusím, snad to vyjde. Neskoušel jsem to, omlouvám se za to. Mám tady připravený list papíru, který držel pachatel v ruce. Já vám to takhle skloním, takže neuvidíte mě a pokusíme se společně zvýraznit stopu, která by na tom papíře měla být, protože na něj nesahal už dlouhou dobu nikdo jiný, než vy před lety třeba. Ano? Takže když se na to podíváme, tak vy to asi neuvidíte. Já tady vidím místa, kde se ten pachatel toho papíru dotkl poměrně výrazně. A jsou to zrovna místa, kde se, bohužel, kdybyste to viděli, to normální okolnosti, ale takhle na tom, já to zkusím ještě jinak, takhle na tom papíru to neuvidíte, to je mi líto. Ale to se nedá svítit, taková je doba. Pokusím se, vidíte ty flíčky aspoň trošku? Tak to jsou místa, kde se nám podařilo zvýraznit otisk prstu, nebo jeho část, protože dostat se k dokonalému otisku, který já vám třeba můžu ukázat tady, počkejte, schválně se podíváme tady na obrázky. Tak, vidíte složku teďka? Nebo vidíte jenom mě, prosím? Ne, složku. Vidíte složku, jasně. A teď vidíte obrázek celý, nebo ne? Já myslím, že asi ne. Ještě, já vidíme složku, musíte si to nejdřív otevřít. Rozumím, už to dělám. Takže takhle můžete vidět třeba, jak vypadá zajištěný otisk prstů. A to je poměrně dokonalý otisk prstů. Je krásný, je veliký. Vidíte, že tam je nádherně vidět ta kresba. A už tam můžete vidět označené body. Těm bodům se říká takzvané markanty. Ano, ty markanty, to jsou tvary těch papilárních linií. Já vám je ukážu, abyste si udělali představu, tak já vám ukážu rozdělení těch markant. Jak by to asi mělo, nebo jak by to mohlo vypadat, když by to bylo ještě dokonalejší. Tak, vteřinku, hned to bude. A tady vám to takhle ukážu. Tak, tady vidíte, jak mohou vypadat ty jednotlivé papilární linie a co vlastně ten technik potom, když to vyhodnocuje, tak co vlastně hledá. On hledá markanty a to může být třeba právě začátek nebo ukončení, jsou to vidličky, očka, kříží se nám ty linie, může tam být můstek, to znamená mezi dvěma liniema, háček, krátká čárka, trojitá vidlička. Ano, my hledáme ty markanty a pak vlastně porovnáváme, vidíte teďka, ne, nevidíte, já jsem to zase pokazil, že moment. Takhle a tady a takhle. Tak, my vlastně najdeme ty markanty a pak je porovnáváme ty jejich pozice, vzdálenosti se stopami, s otisky, které máme v našem systému. A to jsou stopy, které už byly zajištěny na místě činu, kde ten čin třeba nebyl vyřešen. Dále jsou to otisky prstů, které máme od známých pachatelů. A pokud se nám podaří, nebo nám ne, dělá to počítačový systém, ten hledá schodu a když nám vyhodnotí nějakou schodu právě těch otisků, těch markant, tak musí přijít znalec
a ten to musí zkontrolovat. Ano, to znamená, že to udělá ještě sám osobně, nemůže to nechat jenom na počítači. A ten počítač nebo ten znalec musí najít alespoň 10 markant na každém tom otisku, aby mohl říct, že ten otisk je, že je stejný. Ano, že otisk, který byl nalezen na místě činu, respektive takhle, otisk, který byl nalezen na místě činu, je stejný jako otisk, který se nachází na daktyloskopické kartě známého pachatele. Já vám tu daktyloskopickou kartu ukážu, protože ji mám také pro vás připravenou. Akorát se mi někde schovala. Kde pak ji mám? Moment, najdu ji. A aspoň teda doufám, tadyhle ji mám. Tak, teď si vás zase takhle nazdílím. A takhle vypadá daktyloskopická karta, kterou pořizuje policie vždy, když zadrží nějakého pachatele, tak pokud mu nevzala otisky prstů, tak mu je zkrátka vezme. Aby jsme to měli do budoucna. Ano? Tak na té přední straně té karty jsou samozřejmě nějaké informace o tom pachateli, samozřejmě identifikační. Pak si dovolíme mu odebrat všechny prsty pravé ruky, všechny prsty levé ruky, takzvaným valivým způsobem. To znamená, že se snažíme postihnout co největší plochu toho otisku prstů, včetně boků. Pak jsou tu 4 prsty levé ruky, 4 prsty pravé ruky a palce a ty už se dělají takzvaným píchaným způsobem. To vlastně uděláme jenom razítko, to znamená nevalíme, ale jenom vlastně tlačíme. A pak samozřejmě chceme vidět i dlaně. Proto na druhé straně té daktyloskopické karty máme i dlaň a vlastně celé prsty. A teď, když se podíváte tady na to místo, které vám ukazuji, tak to byly přesně ty místa, které byly jako nejvíce zvýrazněny na tom papíru, který já jsem se snažil postihnout tím práškem. Úplně se to nezdařilo, respektive já tam ty flíčky vidím. Obávám se nicméně, že tato stopa by byla vyhodnocena jako nepoužitelná, ano, protože na ní není dostatek těch markant. Já vím jenom, že tam nějaký otisk je, ale nedokážu ho zajistit. Takže to je daktyloskopická karta. Jo, já, abych nezapomněl ten prášek, aby se vysypal, byl to opravdu malér, takže ho vrátím zpátky. Tak, takže to jsou třeba právě otisky prstů. Není to samozřejmě jediná stopa, kterou se snažíme nalézt. Těch stop je obrovské množství, ano, ale tahle ta je asi nejznámější a možná jste o ní nejvíckrát slyšeli. Ale stopy jsou třeba takzvané trasologické. Co myslíte, že postihuje trasologie? Které stopy? Napadá vás něco? Trasologická stopa, já vám ji hned ukážu a budete vědět, vteřinku, já se akorát přepnu tady do trasologické stopy. Tak třeba vám ukážu takovouhle, tady si otevřu obrázek, moment, hned jsem u vás zpátky. Tak. Tohle je typická, krásná trasologická stopa, takže už asi víte, že trasologie je nauka o stopách, které zanechává po sobě třeba pneumatika nebo obuv. A zatímco u otisku prstů je ta identifikace jednoznačná, protože když máme pachatele a známe jeho otisky a máme otisk na místě činu, tak dokážeme říct jednoznačně, váš otisk prstů byl na místě činu. Vysvětlete nám to. Ano, ale u trasologie je to trošku složitější, protože jednoznačně nebo individuálně identifikovat dokážeme třeba botu. Ano, protože ta bota může být poškozená, to znamená, že ta stopa bude jedinečná. Ano, žádná jiná bota není poškozená úplně stejně. Respektive může být, my musíme najít pachatele, najdeme jeho boty, uděláme si vzorek toho otisku té boty a můžeme říct, jasně, ten vzorek, který jsme my našli, nebo vzorek té boty, který jsme my našli u pachatele, je úplně stejný, má třeba prasklou podešev, jako ten vzorek, nebo ta stopa, kterou jsme našli na místě činu. Takže my jsme našli stopu na místě činu, našli jsme botu, ale my musíme ještě tomu pachateli dokázat, že on tu botu měl na sobě.
Ano, on může říct, no ale se mnou tady bydlí spolubydlící a on si tu botu půjčuje, protože má stejně velkou nohu. Ano, takže zatímco otisky prstů nám jednoznačně řeknou, že konkrétní člověk byl na místě činu, tak u té trasologie se dozvíme pouze to, že konkrétní věc, pneumatika, bota, byla na místě činu. Ano, takže ta trasologie, stopy jsou to krásné, věda je to také nádherná, nicméně není vždy jednoduché jednoznačně říct, že je to otisk pachatele. Je tam jedna výjimka, protože do trasologie patří i otisk ucha. Kde si myslíte, že nejčastěji policisté v jakých případech nalézají otisk ucha a kde? Přijde na to někdo? Na polštáři. Na polštáři bychom ho nalezli, nicméně byl by velmi těžce zobrazitelný a zajistitelný. Ale je jiné místo, kde pachatelé velmi často přikládají ucho. Telefon. Telefon ano, ale nejčastěji jsou to dveře. Proč dveře, co myslíte? Jestli je někdo doma. Přesně tak. V případech vloupání do bytů, tak pachatelé velmi často naslouchají, zda se v bytě něco nešustne, takže přilepí to ucho na ty dveře. A proto se nedivte, když byste u sousedů viděli, že ten kriminalistický technik oprašuje ty dveře uprostřed, tam si říkáte, tam přeci nikdo ruce nepokládá, ale on hledá otisk toho ucha. I ucho se nám potí a ucho je také výborné, protože každý člověk má jiný ucho. A pokud nalezneme otisk ucha na dveřích, tak pokud nalezneme pachatele, tak mu vezmeme také otisk ucha, prostě mu zkrátka musíme nabarvit ucho a přitlásneme ho na papír. A když ty otisky srovnáme, tak se můžeme dozvědět, řekněte nám, proč je váš otisk ucha na dveřích bytu, kde bylo provedeno vloupání. Ano? Takže i otisk ucha je trasologická stopa, která nám může velmi, velmi pomoci. Trasologie je nejčastěji lidmi vnímána jako otisky obuvi a pneumatik. Ve filmech velmi často v detektivkách vidíte, že kriminalisté zajistí otisk pneumatik, dokážou určit, o jakou pneumatiku se jedná, jaký je rozměr té pneumatiky a můžou určit, na která vozidla se takové pneumatiky mohou umisťovat. Těch vozidel může být obrovské množství. Ano, je to vodítko, kudy se může ten kriminalista při tom pátrání vydat. U obuvy je to stejné. U obuvy nalezneme otisk obuvy, můžeme si ji změřit. Já tam možná obrázek v měřítku obuvy mám. Třeba tady, vteřinku, hned to bude, vám to se ukážu. Tak pokud máme velikost obuvy, tak tam jsem si ji schoval, tady ne, tady taky ne, já už jich tam mám hodně, domovám. Takže vám ji ukážu zpátky. Tak, mám se, tady máme měřítko, já si změřím velikost té obuvy a můžu říct, tak tato obuv odpovídá velikosti nohy třeba 10 až 11. Ano, takže já vím, že hledám pachatele, který má takhle velkou nohu. Zase to může být vodítko, které nám může pomoci, může to být nějaký nepřímý důkaz, který nám řekne jasně, jste na správné stopě, máte podezřelého a zatím na něj všechno sedí. Ty důkazy my nějakým způsobem řetězíme, ano, zkoušíme najít ty samozřejmě jednoznačné důkazy, ale i ty podpůrné. Ano, proto třeba mezi stopy patří i takzvaná pachová stopa, vyhodnocování pachových stop se věnuje takzvaná odorologie a zase z vyhodnocování těch stop nám pomáhá pejsek. Ano, jsou psi cvičení na vyhodnocování pachových stop. I když ta metoda je trošku zpochybňována, tak pořád se dá využít jako, ne přímý důkaz, ale zase jako pomoc. Ano, řekne nám to ano. Ten pes tvrdí, že ten človíček na tom místě byl porovnal dva pachy z pachové konzervy, která byla zajištěna na místě činu. Bylo tam třeba páčidlo, ten pachatel páčidlo držel a my jsme z držadla toho páčidla zajistili pachovou stopu takovým neúplně jednoduchým způsobem. Udělali jsme pachovou konzervu a pokud najdeme podezřelého, tak se můžeme pokusit o to, aby nám pejsek vyhodnotil, zda pachová stopa zajištěna na místě činu je totožná s kontrolním pachem, který je odebrán tomu podezřelému člověku.
A takže my hledáme různé stopy, důkazy, abychom toho pachatele zkrátka dostali, aby nám neunikl. Dalším velmi častým momentem je, nebo velmi častou metodou, kterou používáme, je takzvaná mechanoskopie. Mechanoskopie nám zkoumá otisky nástrojů. Každý nástroj, třeba čelisťový, když s ním něco uchopíme, tak zanechá otisky. Ano, když vy si kousnete do jablka, tak vaše zuby v tom jablce zanechají také krásné otisky. A i to může být stopa. Ano, byli pachatelé, kteří jako takový podpis zanechávali kousance na svých obětech. Než do té doby, než se zjistilo, že dokážeme porovnat ten otisk těch zubů, který jsme zajistili, s otisky zubů pachatelů. Ano, takže mechanoskopie, ta zase zkoumá otisky nástrojů. To znamená, vy jste možná v tom videu si všimli, že ten jeden znalec, ten kriminalista, tak provedl rozlomení cylindrické vložky nějakým nástrojem a potom se díval, jaké stopy, nebo zda nějaké stopy ten nástroj zanechal a potom ty stopy může v takzvaném tuším, že komparačním mikroskopu, to znamená ten mikroskop, který dokáže porovnat dvě strany, tak je může spojit a vlastně tak dlouho hledá, až z dvou obrázků jim vznikne jeden a tím krásně porovnají, že ty rýhy, to sešinutí je totožné, že to udělal stejný nástroj. Ano, takže i to je velmi krásná disciplína. Tak já se zase pokusím vám něco nazdílet, vteřinku, protože jsem si to pro vás také připravil. Já to jenom tady pozavírám, protože to mám otevřený už poměrně hodně, vteřinku. Tak, takhle, šups, tak vidíme, jestli se k tomu dostanu. Takhle nahoru, mám tady mechanoskopy. Teď se pokusím otevřít ten komparační mikroskop, tady mám takhle jeden. Tak a už se k vám vracím, vteřinku. Tak, šup. Tak a uvidíme, zda to najdeme. A já už zase mám nějaký problém, nevím proč. Protože tady vidím jenom osm obrázků otevřených, se vám omlouvám. A už to mám tadyhle. Dobrý, už jsem našel, omlouvám se. Šups a jsme tady. Tak, takhle třeba vypadá práce toho mechanoskopa. Vidíte, že má mikroskop, kde zkoumá ty stopy, které zanechávají ty nástroje. Tady vzadu na monitoru můžete vidět, co zrovna zkoumá. Osobně si myslím, že to je nějaký štítek starého dozického zámku, kterým tím otvorem se tam vsunuje ten klasický starý dozický klíč, určitě si na ně pamatujete. Tak pokud někdo ten štítek vylomil právě třeba kleštěma, tak on na tom štítku hledá stopy těch kleští, těch čelistí, pardon, stopy čelistí těch kleští. Ano, takže těch oborů je tam opravdu veliká spousta a já jsem vlastně představil jenom tři, když budu brát i tu pachovou identifikaci, tu odorologii, tak čtyři a teď vám zase pustím jedno video, které je slouží k prezentaci kriminalistického ústavu. A to je přesně ta instituce, kde ti znalci z různých oborů zkoumají stopy z místa činu. Ano, těch metod je opravdu obrovské množství a i v tom videu jich je zachyceno jenom pár, no, abyste si udělali představu, že ten kriminalistický ústav je skutečně instituce velmi odborná, kde jsou lidé, kteří své práci skutečně velmi dobře rozumí. Tak, vteřinku, já se takhle vrátím zpátky, aspoň tedy doufám. Tak ještě jinak, pardon, ulám se. Hned to bude. Tadyhle, aha, už to vidím, kde nastala chyba, kriminalistický ústav. Tadyhle, a už se zase vracím k vám. Šup. A ústav mám tady. Tak a už vám ho pouštím. Nějaký kriminalistický ústav se nachází v Praze v Bartolomějské ulici. Tak, jediný disciplína balistika. Daktyloskopie. Rasologie,
rádi nevidím, se omlouvám. Tak, tady bude nějaká analýza, to znamená nějaká chemická analýza nebo analýza DNA, třeba biologie. To má se opravdu úplně všechno. Tak tady máme právě mechanoskopy. Tak, antropologii. Tak, tady máme právě, mám ráda vědu, I love science. Tak, kriminalistický ústav Policie České republiky. Takové kratičké video jenom. Ti lidé, kteří v tom ústavě... Tak já jsem si nevypnul další, takže nikdo necím u vás. Tak, ti lidé, kteří tam pracují, jsou skutečně odborníci, mnohdy jsou to vědci a ty vědní disciplíny, které tam jsou využívány, vám někdy mohou připadat zvláštní, ale nám opravdu skutečně velmi pomáhají v tom, aby jsme dokázali najít a odhalit pachatele. Třeba, teď mi úplně ten vědní obor vypadl, nicméně máme tam v kriminalistickém ústavu paní, která se zabývá se brouky, jejími vývojovými stádii těch brouků a ona dokáže podle vývojových stádií brouků právě třeba určit, jak dlouho je nalezená mrtvola třeba po smrti. Ano, protože ty brouci, kteří se na tu mrtvolu třeba dostanou, tak mají různé fáze vývoje a podle toho, v jaké fázi vývoje ty brouci byly nalezeni na tom místě, tak ona dokáže přesně určit třeba dobu, jak dlouho tam ta mrtvola leží. Takže někdy jsou to opravdu velmi zajímavé disciplíny. Když se potkáte s těmi odborníky, tak oni o tom svém oboru dokáží vykládat hodiny a hodiny strašně krásných příběhů. Já se omlouvám, já sice mám základní kurz kriminalistického technika, ale když se zamyslím, kdy naposledy jsem odebíral skutečně na místě činu nebo jsem se snažil hledat nějaké stopy, tak je to určitě více jak 15 let zpátky. To znamená, že ten grif už člověku trošku vymizí, takže já si osobně myslím, že v tuto chvíli bych ty stopy, kdybych třeba odebíral daktyloskopické, bych spíš rozmazal, než bych je zvýraznil. Nicméně mohu vám poradit takový fígl, natočil jsem pro vás v neděli takové krátké video, pokud k vám jezdí třeba vnuci na víkend, tak si můžete společně zahrát na kriminalisty. A to, jak mně se tady skoro nepovedlo zvýraznit ten otisk té dlaně, tak vám se to povede úplně krásně, je to hrozně moc jednoduché a děti to opravdu baví. A nepotřebujete k tomu naprosto žádné speciální náčiní. Já jsem v neděli to zkoušel doma pro vás natočit, myslím si, že se to povedlo. Dovolím si vypnout zvuk, protože jsem to nějak nekomentoval, nicméně mi tam někde v pozadí křičeli mý dva chlapci, takže vás nebudu obohacovat tím zvukem mých dětí. Každopádně je to prostě, vidíte všichni stůl, předpokládám, že ano, pouštím video a je to jednoduché, jak si zkrátka zahrát s dětmi. Budete potřebovat bílý papír, čistý, mističku, potřebujete, já jsem použil z moždíře ten tlouk, živočišné uhlí černé a labelko. Je to hrozně jednoduchý, to opravdu ty děti to bude bavit. Jediné, co jete pozor, to živočišné uhlí udělá krásný, jemný prach. Ano, tak když vám do toho ty děti fouknou, bude to mít úplně všude. Na to si dejte pozor. Každopádně stačí ho lehce podrtit. Čím bude to uhlí jemnější, tím krásněji bude zvýrazněná ta stopa. Ano, je to jednoduché, stačí pár úderů a pak už to jenom nadrtit, jako jste zvyklí drtit koření. Vznikne z toho krásný, jemný, černý prach a ten funguje úplně stejně jako ten můj speciální prášek, který používají kriminalističní technici. Ano, víte, že stačilo pár pohybů, rozdrtil jsem si živočišné uhlí, má toho doma určitě každý. Teď je potřeba si připravit tu stopu, my tomu jdeme trošku naproti, protože použijeme labelko. Ano, vezmete si labelko jenom lehou lince, nebo indulonu třeba,
si natřete ruku, namažete si ruce krásně, aby byly mastné, aby byly mastnější a lépe to drželo na tom papíře. Uděláte dokonalý otisk, takhle to ten pachatel nedělá. My bychom ty otisky hledali na krajích těch papírů, protože většinou, když držíte papír, tak ho držíte za okraje. Tak my uděláme krásné razítko a teď už uděláme jenom tu krásnou věc, stačí vysypat to živočišné uhlí na ten papír a tím papírem hýbat, musíte být opatrní, nejlepší je ten papír zvednout a zkrátka jednoduše honit tam ten prach po tom papíře a vidíte, že se krásně se vám tam zobrazí ty otisky, aniž byste byli odborníci, kriminalističní technici. A ten postup opakujete. Sesypete si to krásně do té mističky, nasypete si to tam znova, nebo to necháte nasypat ty děti a vidíte, že jste právě objevili krásnou stopu otisk lumpa, který vám zanechal své otisky na dokumentu, který děti vyhodnotí jako správní kriminalisté. K tomu, aby se mohli podívat na ty otisky, já tady mám takovou speciální lupu i s přísvitem, nicméně není nic jednoduššího. Tak vidíte, hotovo. Bylo to kratičké video, snad vám bylo inspirací, jak si třeba hrát příště s vnoučky. Tak když budete mít lupu, já mám takovouhle ještě s přísvitem, tak když budete mít lupu a baterku, tak si potom krásně ty otisky prstů můžete prohlédnout. Pak si můžete prohlédnout i ty otisky prstů svých, protože jste tu stopu tam udělali vy. A třeba i najdete nějaký schodný moment v tom otisku. Nebude to samozřejmě tak jednoznačné, ale myslím si, že pro zabavení těch našich malých capartů to je úplně jednoduchá záležitost. Pokud nemáte živočišné uhlí, dá se to podobně udělat s verzatilkou. Pokud máte verzatilku, tak když si budete ořezávat verzatilku, tak vám z ní také bude padat krásný prášek a i ten funguje úplně stejně. Vždycky je dobrý potom ten prášek sesypat zpátky a ofouknout to, ale jenom ústy. Když byste to začali třeba smetávat šitečkem, tak byste si to mohli rozmazat. Ano, takže to je taková inspirace, jak si hrát s dětmi. A protože už vidím, že jsem se zase rozpovídal, tak já jsem vám slíbil to video jako pozvánku do policejního muzea. Jsem strašně rád, že vám ho můžu pustit. Jenom teďka, než vám to video pustím, zeptám se, zda máte někdo nějaký dotaz ohledně kriminalistiky. Já vím, že jsem to na vás zase chrl celým proudem, tak pokud máte někdo nějaký dotaz, tak se vám pokusím na něj odpovědět. Pokud ne, tak bych vám pustil to video s tou pozvánkou. Já všechno chápu, až na ty pachy. To mi není jasné, jak se to lapá, jak se to pak porovnává. Jasně, tak pachy, třeba pokud máme odcizené vozidlo a najdeme odcizené vozidlo, tak v tom vozidle jel z největší pravděpodobností pachatel. Nemusel to být pachatel, který to vozidlo ukradl, ale mohl to být pachatel, který to vozidlo třeba převážel, spolupachatel. Ano, takže jeho pach bude zaručeně v sedáku, v opěradle a na volantu. Ano, a ten pach tam nějakou dobu zůstane. Když přijde kriminalistický technik a ví, že to auto bylo čerstvě odcizeno, tak používá takzvanou pachovou konzervu. Není to nic jiného, než zavařovačka, kterou používáte, když zavařujete okurky, akorát, že ta zavařovačka je samozřejmě sterilizovaná. Musí být naprosto bez jakéhokoliv zápachu, na to je speciální metoda, jak se zkrátka ty sklenice připravují. A dále se používá speciální, vypadá to jak hadr na podlahu. Ano, je to hadr, který je také, musí být sterilizovaný a musí být zbaven veškerých pachů. A ten hadr je připraven v té konzervě. Ta je zašroubována a je připravena na zajištění pachu tím kriminalistickým technikem. Je to velmi, velmi složitá operace, protože ten technik nesmí přenést svůj pach do té pachové konzervy. Ano, to znamená, že musí být v rukavicích, vezme tu pachovou konzervu, očroubuje víčko a nemůže rukavicí sáhnout na ten hadr. Ne, on si pomůže, vezme si pinzetou z té sklenice vyndá ten hadřík a zase jenom pinzetou nebo dvěma pinzetama ho rozprostře na ten volant nebo ho položí na tu sedačku.
Pak vezme obyčejný staniol, říkám obyčejný, ale je to staniol, který se používá tady na tu záležitost. Překreje tím ten hadr a čeká. A ten pach z té sedačky se přenese do toho, do té speciální tkaniny po 15, 20, 30 minutách, protože první, co se dělá na místě činu, pokud se ten technik rozhodne, že bude zajišťovat pachovou stopu, tak zajistí právě tu. Ano. Celou dobu provádí ohledání místa činu, na konci skončí a tu pachovou konzervu uzavře. To znamená, že zase sejme ten staniol, vezme pinzetou ten hadr, umístí ho do té sklenice, zavře víčko, popíše a má zajištěnou pachovou konzervu. Ten zápach, pach z toho pachatele se přenesl do toho hadru a my čekáme, než najdeme nějakou osobu podezřelou a můžeme porovnat ty dva zápachy a s tím nám právě pomáhají ti pejsci. A není to tak, že bychom dali pejskovi čuchnout té pachové konzervy, respektive takhle, my odebereme kontrolní pach tomu podezřelému, ten dáme načichat tomu pejskovi a není to tak, že bychom mu dali jenom jednu tu konzervu a on by nám řekl, jo, to je ona, nebo ne, to není ona. Takhle to nelze. Na to je taková speciální místnost a my mu těch konzerv tam dáme několik, on musí projít všechny a musí určit, která musí určit. Ano, ten pejsek to dělá tak, že většinou si k té pachové konzervě zaklekne, lehne si a tím ji označí. A tady ten pokus se několikrát opakuje. Ano, a samozřejmě ta pozice té konzervy pachové se musí změnit. Ano, a když ten pejsek pokaždé určí tu správnou pachovou konzervu, tak lze tady to vyhodnocení považovat za úspěšné. Nicméně není to přímým důkazem. Je to jednoduché. Když znalec dělá nějaké znalecké zkoumání, tak samozřejmě postupuje podle nějakého slibu znalce. To znamená, že slibuje na svůj čest a svědomí, že bude provádět to znalecké zkoumání tak, jak má. Ale pejsek, byť v tom okamžiku je vlastně v pozici znalce, tak nám nepodepíše žádný slib znalce. Pan soudce se ho nemůže zeptat, jestli náhodou toho pachatele nezná, že by mu nadržoval třeba, jo, a neurčilo schválně. Proto nelze tady to zkoumání považovat za přímý důkaz, protože zkrátka ten pejsek neumí mluvit a nemůže nám říct, jak se cítí, jestli má náladu, jestli třeba chtěl tu práci vykonávat, třeba byl ve špatné náladě a řekl jsem, tak já to budu mít za sebou, tak tady čuchnu dvakrát ke konzervě a mám hotovo, že ho půjdu do kotce, tam na mě čekají granule. Takže proto tohleto zkoumání není jednoznačné a je také v současné době nebo v minulosti bylo také obsahem různých debat, zda vlastně k tomu zkoumání a k tomu vyhodnocení můžeme u toho soudu přistupovat nebo ne. Ten soud samozřejmě ten důkaz hodnotí a musí být v nějakém uceleném řetězci různých důkazů, které na sebe navazují, tak aby vlastně ten soud, ten důkaz považoval za důležitý a usvědčující. Takže takhle asi v rychlosti o té pachové konzervy. Děkuju. Můžu se ještě zeptat? Ano. Jestli používáte nějakého člověka, který maluje, teda kreslí třeba toho pachatele podle vyprávění, anebo používáte už jenom elektroniku? Tak převážně se používá elektronika, protože to je nejrychlejší. Ano, vy si možná ze starých seriálů pamatujete, nebo ještě třeba i z filmů starších amerických, tam byli takzvaní portrétisté, to byli ti lidé, kteří malovali ten portrét té podezřelé osoby. My používáme identifikační program na obrazovou identifikaci a zkrátka se skládá z různých sad tvarů, nosů, obličejů, očí, vlasů a všeho možného, tak se skládá takzvaný identikit, to znamená, to je ta podoba a pak se ještě k tomu identikitu přiřazuje jakoby procento pravdivosti. Jo? To znamená, jak to ten člověk cítí, zda si myslí, že to je 100% on, nebo si říká, no, hleďte na 80%, nebo někdy to je třeba na 50% by to mohl být on. Samozřejmě čím vyšší procento, tím lepší. Ale používají se spíše programy na skládání těch obrazů, těch podezřelých lidí. A strašně moc to záleží na tom, koho vlastně jako svědka vyslýcháte. Jsou lidé, kteří mají neuvěřitelný talent na zapamatování si obličeje a třeba jsou to lidé, kteří pracují, mohou to být třeba recepční
číšníci, ano, protože pořád přicházejí do styku s lidmi, nebo třeba prodavačky, a pořád vlastně se dívají na obličeje lidí, všímají si tvaru toho obličeje a takový lidé dokáží poměrně přesně popsat jak ten člověk vypadal, ale pak jsou lidé, kteří třeba přichází do kontaktu s lidmi málo, třeba pracují v kanceláři, za den vidí 2-3 lidi a potom, když jedou domů, tak už si lidi nevšímají a to jsou lidé, kteří třeba nemají talent na to si zapamatovat, jak takový obličej vypadá. Takže ano, používáme programy na sestavování identikitu. Jo, díky. Není zač. Tak, pokud není žádný další dotaz, já se omlouvám, zase už to natahuji, ale už budem teda pustit jenom to poslední video, to je ta pozvánka do Policejního muzea a pak se rozloučíme. Tak já se omlouvám, Trinku, já si ho jenom najdu zase, tady takhle pozavírám všechno, protože toho je tady otevřeného hodně. Tak, tady si takhle zapnu muzeum. A už to bude, vteřinku, už se k vám jenom takhle vrátím. A už to zvuk a jedeme. Dobrý den, vítejte v areálu Muzea policie České republiky. Tento areál vznikl kolem roku 1350 jakožto augustiniánský klášter, založený z nařízení tehdejšího krále Karla IV. Proto je zde také jeho socha. Jinak z gotického původního kláštera se dochovalo velmi málo. Výsledek barokní přestavby je vzhled areálu, který vidíme dnes. Máme zde park, máme zde kostel na nebevzetí Panny Marie a Karla Velikého, který dodnes slouží církevním účelům. A máme zde areál bývalého kláštera, který už byl ale v 18. století zrušen a zestátněn a od té doby sloužil jako nemocnice, sklady. No a v 60. letech ho ve velmi schátralém stavu převzalo ministerstvo vnitra, zrekonstruovalo ho a postupně se zřídilo archív a muzeum policie České republiky, dříve samozřejmě muzeum pohraniční stráže a Sboru národní bezpečnosti. Jinak v zahradě samotné můžeme vidět, nebo v parku samotné můžeme vidět také pomník padlým policistům. U něhož vlastně se pravidelně konají pietní akty za naše padlé kolegy, nejenom policisty, ale i hasiče samozřejmě. No a nyní bych si vás dovolil pozvat přímo do útrop našeho muzea policie České republiky. Tak, touto formou za 14 dnů s váma projdeme policejní muzeum. Moc se na to těším, jsem na to zvědavý. Pokud to dopadne dobře, tak se uvidíme my, uvidíme se i s kolegou Honzíkem Holubem a ten mezi těmi videí by vám pověděl něco dalšího určitě. O policejní historii mluví velmi krásně, protože ji skutečně miluje. Jste asi poznali, připravili si pro vás i dobovou uniformu policisty. A v této uniformě vás bude provádět i tím policejním muzeem. Podíváte se na zahradu, podíváte se do hlavních chodeb, podíváte se do dobové četnické stanice a také do oddělení kriminalistiky, kde jsou tři místnosti vývoje kriminalistiky od její historie až po vlastně známé případy z kriminalistiky z dob nedávno minulých, to znamená, jsou tam třeba velmi známé orlické vraždy, tak o těch také velmi, velmi pěkně on bude hovořit. A já doufám, že se za těch 14 dnů uvidíme, abyste si s námi prošli policejní muzeum. Tak, je zase čas, omlouvám se, zase jsem vás trošku natáhl. Každopádně děkuju, že jste se mnou vydrželi v tomto počtu. Doufám, že ta dnešní přednáška by byla trošku zvláštní, já se to omlouvám, toto téma není úplně jednoduché, alespoň ne pro mě na přednášení online, tak pokud bychom se někdy viděli v policejním muzeu, tak některé ty věci se tam dají i vyzkoušet, třeba zrovna otisky prstů a komparátor tam je k dispozici, můžete se tam vyzkoušet, jak se dřív srovnávaly otisky prstů, takže se budeme těšit v dobách normálních, na to, že se uvidíme normálně a nejenom takhle přes obrazovku.
Takže vám děkuju za pozornost, budu se na vás těšit za 14 dnů, respektive moji kolegové již za týden a zase se uvidíme. Mějte se krásně a hezký večer. Moc děkujeme, bylo to Ondřej opět skvělé. Děkujeme a budeme se těšit. Taky, naschranou. Naschranou.